dvě lidi. V místnosti jsou tři vlajky. Česká, kazachstánská a Evropská unie. To je proto, že jsme na závěr projektu, který byl česko-kazachstánský a podpořený Evropskou unii, zveřejnili bombu. Tou bombou je největší koncentrace hexachrom cyklododekanu, to není nadávka, to je chemická látka ve vejcích, která se kdy na světě měřila. Je to důležitá zpráva právě teď, protože příští týden se bude v Ženevě rozhodovat o tom, jak se celosvětově nastaví limity tuhletu látku v odpadech. Tak sledujte, co s tím Marnika bude dělat dál.